Takže lidi, tady budeme mít s tímahle, budeme mít schovku, ano. Dávajte like, to share, odebírejte tenhle kanál tady Povorozný. Jo, takže počkáme, než se to... Musíme počkat, než se ten nachlastá, než tam vzadu se vychčije, vole. Lidi, to jsou behind the scenes momenty, jo. My ti tam pustíme. Puc. 29, 28, 3, 2, 1, tak jdu. Lidi, vole, jestli jsem někoho přehlídil už tady na startu, tak mi to pište do komentářů, ano. Lidi, já si myslím, že někdo bude tam jakoby vzadu, protože tam je taková mezera a tam si myslím, že někdo bude. A nebo ještě tady bude taky někdo. A takže si tam ten kouknout. A tady máme prvního, klasická schovka. A já si myslím, že... jsem vymyslel. Ano, takže ještě někdo v keři, tady někdo bývá. Ježišmarja, to je postiženec. No nic, lidi, jdeme hledat dál. Lidi, vůbec nevím, kdo je. Ale já si myslím, že je někdo tam. Ale vůbec nevím. Tak už se přibližujeme k tomuhle místečku. A doufám, že tady fakt někdo bude, abych se neschodil tak zbytečně. Ajajajaj, Mirda. Výborně. Ještě jdem najít toho posledního chuligána, jdem. Takže jsem nebyl poslední. No nebyl ještě. Tak lidi, jdeme najít ještě toho posledního šuliho. A vůbec netuším, kde je, vole, ten šule. Vytrý z těch stromečků. Počkej, on tam je. Počkej, on je za tím stromem. No jasně, vole. Počkej, vole, a ty jsi tam byli předtím. Do píč. Ty vole, tak já se... Tak lidi, teď jde pikat, tamhle ten a ne, ten za tebou. A jdeme se schovat. Můžeme začít. Ano, kapitáne. Takže musí začít. 1. Pojď, já se někam schovat, jo? Tak když jsem tady za tady tímhle. Musím se schovat třeba takhle sem. Za mě zde nikdo nenajde. Něco se tam děje. Bude se jenom čumí a nic nedělá. To je ale špatná schoda. Ty vole. Tak lidi, tak mi to nevyšlo, no. Kolikáte jsem? Hej! Do píle, kde lidi v dalším kole zase pikal, no nevadí. Tak lidi, já jsem byl první a přitom, vole, ten blbec, vole, našel pak všechny, vole. A ještě jeden vyleze, vole. No ne. No nejsi jdu pikat další kolo. Jste všichni ready? Ano. Tak jdeme začít. 30 už jdu. Tak, ještě stejně něco vezmeme. No, jako první bych se koukl sem. A tady máme jednoho. Tady se na něj koukněte plné kráte. Tady určitě nikdo nebude. Tak tady máme horolezce Adama Ondry. Tady bude určitě jeden z nich. Tak se sem podíváme. Tady není, bohužel. Tak mi podívat tam. Tak teď se tady koukne na klučíky, které tady určitě budou. No jasně, na umělce, Honzíček. Teď ještě Honzíka, ale pro jistotu se sem podíváme trošku víc. No, takže byl za boudou, no, teď ho slyšíme momentálně řvat. Nevím, jestli jste to slyšeli, ale... Tak co, jdeš pikat? Jo, tak pojď pikat teda, nemáme už moc času.
když já můžu natáčet na svůj mobil. Lidi, tak jsem to vyhrál. Ha, ha, ha. A tady tenhle bude... A tady ten bude teď kameraman číslo 2. A kdo jde vlastně pikat? Jsem to zapomněl. Ajajajaj. Tak pikám já. Jméno je Štěpa. No a teďka počítám. Už jsem u 20. 3, 2, 1. Už jdu, buzíci. Tak lidi, jdeme. Tak jdeme. Prvně to zkusíme tam. Budeme se pořád koukat tam, jestli tam někdo nepůjde. Zatím tady nikoho nevidí. Že by někdo za námi. Tak jdeme. A vidím tě, tam je Honzíček. Tam je náš Bobánek Honzák. A jdeme semka. Doufám, že tady někdo bude. Tak se tady koukneme, jestli tady není nějaký buzíček. No, nikdo tady není. Tak nevím, lidi, nevím. Kde by někdo mohl být. Dobrá opička. Vejte tady na toho, na opičáka. Máme v přímém přenosu. Že? V přímém přenosu, co? No nic, tak jdeme. A jo, tak jsem tě viděl, Mirku. Je tam někdo? Aha, ty jsi tady. Taky tady máme všechny. Tady máme ty prohraný všechny. Máme skvělého exkluzivního hledače. Tak lidi, teď jdu pikat a 30, 29, 20, 3, 2, 1, tak jdu. Ajajajaj, tam pan Štěpánek Vyklický. Tak jdem hledat dále. Ale tady jsem nikoho neslyšel, ale já to vezmu třeba i tak jako takhle kolem do kolečka. Radši to vezmu takhle. Tak snad zde nikdo není, já nikoho jsem tady neslyšel, tak dobré by to mělo být. No, jestli má cenu koukat se tam, ale tam půjdu jako poslední. Počkej. No, tam asi snad... Ale já tam, ne, to je praporek, dupek. Teď vám budu natáčet celou celý, jak to budu hledat prostě. Tady určitě někdo bude. Zde někdo bude. Ano, jasně, pan Mirda tady je. Tady pan Mirda, mám pocit. Aha, tady je víc dokonce. Tady máme výherce. Já jsem viděl prvně Mirka, ty jsi výherce. Tak já jsem výherce, tady je výherce. Já jsem tě poznal po té boty, vole. Naschledanou a nazdar. Jo, nazdar, vole.